Ahoj, vítám vás u dnešního videa a dneska se společně podíváme na další AliExpress haul. Nemám tady toho úplně kupu, ale balíčky mě postupně stále chodí a tak jsem si řekla, že by mohlo být pro vás i zajímavější, kdybych natočila více dílů. Mám tady teda hlavně takové drobnosti, ať už to jsou doplňky do vlasů nebo bižuterie, potom taky něco hodně málo z oblečení, kabelku a trošku kosmetiky. Tak jo, jdeme na to. Na úvod bych asi začala tou bižuterií do vlasů, těma doplňkama. Já jsem si všimla, že teďka frčej takový ty různý skřipečky a sponečky a tak dál, tak jsem si řekla, že by se mně něco takového taky líbilo. A je mi jasný, že jsem si to nakoupila jen tak na videa nebo na doma, protože takovouhle sponku si ven asi úplně netroufnu vzít, protože já nejsem úplně společenský typ a podle mě se tohle hodí hlavně na nějaký plesy nebo na nějaký takový jakoby noble aktivity a já jsem spíš sportovní, ale líbí se mně to, hodně by se mně to líbilo takhle dozadu to dát, když bych si takhle sepnula vlasy. Určitě to využiju, neříkám, že ne, ale nevím úplně, jestli ven mezi lidi. Další takovouhle obří, to už jste mohli na mě ve videu vidět, je tady tahleta. Ta je úplně normální takhle klipsna a taky vypadá to jako docela hezky. Takhle asi úplně ne, ale jinak je to pěkný, stálo to pár korun a měli tam různý druhy. A protože mám v plánu ještě jedno video, nevím teda, kdy úplně bude, asi až někdy po Vánocích, uvidím, jak budu mít náladu a čas, tak jsem si tam objednala ještě další sponky do vlasů a jedna je takováhle Boss. To vypadá docela hezky, je to takový roztomilý, nenápadný, protože ty s těma perličkama jsou hodně velký, výrazný. Tady to teda má kamínky, takže to taky výrazný je, hodně se to třpití, ale v těch vlasech je to nenápadný. Opět tam měli různý motivy, takže jste si mohli vybrat, já nevím, třeba z 15 různých sponeček. Mně se líbila teda tady ta, protože je vtipná. A k tomu se mně líbila ještě takováhle, která byla ve tvaru X, dokud jsem si ji jednou nedala do vlasu a zlomila se. Ale i takhle to vypadá docela hezky, je to jako ta rybí kost, která přináší štěstí, takže s tím nemám žádný problém a nevadí mě to, že se to zlomilo, zase to stálo pár korun. Teď bych se teda přesunula ke kosmetice. Vy už jste někteří mohli vidět video, kde vám tady tu věc představuju a docela dopodrobná vám ji tam rozebírám. Ano, je to tady ta paletka, která je od značky Ukambe a jmenuje se Aromas. Ta paletka je napodobeninou Huda Beauty a ty barvičky jsou doopravdy skvělý. V tom videu uvidíte víc, takže pokud vás zajímá, jak se tady ta paletka vedla, tak se podívejte na video, který vám tady hodím, protože to za to opravdu velmi stojí. Za tu cenu 4-5 dolarů, prostě ideální. Jelikož se blíží Vánoce, tak jsem plánovala, že bych nakoupila i nějaký věcičky na DIY, protože mám opět v plánu jedno video, který bude možná trošku zajímavější než obvykle, ale jenom kvůli takový jedný věci. No uvidíme, jestli se mi to povede, každopádně mám ho v plánu na prosinec, tak to snad vyjde. A objednala jsem si tam teda několik dekorací nebo různých součástek, abych to potom mohla na to DIY použít. První z nich je sníh, je to vlastně umělý sníh takhle v pytlíčku, on se dá sehnat i tady v různých krámech, ale je docela drahý, tady mě vyšel ani ne na 1 dolar, takže jsem to chtěla prubnout, takže i pro vás třeba na příští rok, pokud máte rádi dekorace, kde je umělý sníh, tak vám to můžu vřele doporučit. Potom se mi tam moc líbil takovejhle provázek, pro mě tady tyhle barvičky a perličky jsou úplně vánoční, k tomu nějakou větvičku, právě ten sníh a máte dekoraci jako vyšitou, je to moc hezký, nepamatuju si už kolik je to metrů, nebylo to teda úplně nejlevnější tady ten prováz a já mu takhle vytáhnu, ať se to neleskne. Ale vypadá to fakt moc pěkně, já mám jednoduchý věci ráda, a myslím si, že mě to udělá velkou parádu. Měli tam teda na výběr různou metráž, vy jste si mohli vybrat, kolik chcete. Já jsem volila nějakou zlatou střední cestu, protože potom to bylo samozřejmě dražší a dražší.
A jako poslední DIY kousek tady mám tady ty barevné bambulky. Myslím si, že by jich tam mělo být docela dost hodně, kolem 30 až 50. Nejsem si teda už úplně jistá a vy uvidíte, na co je mám. Chutná dobře. Kor z mého hrnečku. Trapná reklama. Chtěla bych vám teda ještě představit můj hrneček. Vím, že spousta z vás nevidělo minulý video, protože vás prostě některý videa zajímají víc a některý míň, což úplně chápu. Taky nekoukám vždycky každému na všechno. Každopádně vyrábím teďka tady tyhle ty hezký fotogenický hrnečky, zastav a prožívej. A pokud byste ho chtěli a napíšete mi na e-mail nebo na Instagram, že to máte tady z toho AliExpressího videa, tak dostanete slevu na objednávku, protože jsem se rozhodla, že se blíží Vánoce a chci vám dělat radost. Myslím si, že mají hezké moto, hezké poselství a já bych byla moc ráda, kdybyste si ho koupili a šířili to dál mezi svoje kamarády, rodinu, přátelé a tak. Tak potom, aby doplňků bižuterie nebylo málo, tak já miluju prostě náhrdelníky. Jelikož mám ráda hlavně černý obyčejný trička a věci, tak se na většinu mého oblečení hodějí právě náhrdelníky, aby to oživili, aby z toho udělali trošku zajímavější outfit a po každý trošku jiný. A teď se mě hodně zalíbil ten trend z třapečku. Vy víte, že na náramku Zastav a prožívej ho mám, protože je to trendy a hezký. A tak jsem si řekla, že bych zkusila objednat nějaký řetí. Já už teda taky jeden doma mám, ale nebyl moc kvalitně udělaný, docela rychle se rozpárával. To je prostě nevýhoda tady těch bambulek, že je to okamžitě pryč. Ale tady ten zatím vypadá pěkně, je to teda udělaný trošičku kvalitněji, bych řekla. Je to v hezký takový světlo-fialovo-růžový barvičce se zlatým řetízkem. Je to teda opět docela dlouhé, takže by to mohlo být tak akorát mezi prsa. A ano, moc se mi to líbí, myslím si, že to ten outfit oživí a hned zítra si to beru na tričko do práce. Teďka si někteří z vás možná budou klepat na čelo. A pokud mě sledujete už delší dobu, tak asi víte, že mám ráda jeden typ šatu z AliExpressu a že už mám doma tři barvy. Modrou, červenou a černou. A tada! Objednala jsem si další, protože mám tady tuhletu zelenou khaki nebo olivovou, to je nádherná barva. Mám ji strašně ráda. A mně se ty šaty prostě strašně líbějí. Mám je ráda, ráda je nosím. Je pravda, že teda nejvíc určitě nosím ty modrý, protože ta modrá barva je nádherná, mně se na mě líbí, přijdu si v ní dobře. Červená je taky skvělá, ale je až moc taková dravá a vášnivá, což úplně já nemám ráda takhle na sebe upozorňovat. A černá je taky super, ta si je taková sportovnější, hodí se ke všemu i k teniskám a vypadá to taky dobře. Tady tu olivovou jsem zvolila, protože jsem ji tam uviděla. Oni dlouho byli vyprodaný a teďka najednou tam na mě svítili.
od jiného prodejce tedy, ale látka je skvělá, provedení jak by smet, takže z toho jsem taky nadšená. A měli tam potom takový různý vzorovaný, to úplně se mně nelíbilo, ale pokud vám jo, tak proč to neskusit, pokud máte rádi vzory a barevné věci, tak se na to můžete mrknout, protože už jsou dostupný, ale měli tam teda jen ty vzorovaný a potom tady tu khaki, zase vám to hodím dolů do popisku, dokud tam jsou. A jinak já vám tady hodím určitě fotku v těch šatech, ale možná si nebudu zkoušet tyhle zelený, uvidíte tady tu v těch modrých, to mě už znáte z mýho Instagramu, ale jsem trošku líná si to zkoušet, no tak jako. A jelikož mám ráda fialovou, i na puse, tak jsem si zkusila objednat další rtěnku tam od nich. Je to teda značka Focalure, už jsem jich měla několik a jsem s nima spokojená. Oni jsou takový suší, hezky se na pusu chytí a pomaleji se jakoby vytrácí, což já mám ráda. Tady to je teda barvička hodně, hodně fuchsiová, růžová, fialová, krásná. Ještě se vrátím k bižuterii, a to konkrétně k naušnicím. Já jsem si tam objednala dvoje naušnice. Jedny malinký a jedny větší. Ty malinký už jsem měla několikrát na uších. Aha, troje vlastně. Na ty jedny bych úplně zapomněla. Koupila jsem si tam teda troje naušnice, jedny jsou malinký, jedny jsou větší, takový delší, ale hrozně krásný a zajímavý, akorát je bohužel nebudu moc často nosit kvůli mému divnému píchnutí uší, protože ty těžší naušnice to neunesou a pomalinku se protrhávají mě ty dírky. Každopádně bych vám je všechny ráda ukázala, protože si myslím, že se vám budou líbit a je to zase dobrá inspirace třeba na dárek anebo jen tak pro sebe, pro radost. Ty malinký jsou takovýhle nádherný, já vám je pak určitě ukážu z přiblíženého záběru, protože takhle asi úplně neuvidíte. Ono vám to asi takhle úplně nezaostří, na uchu vypadají taky hezky, jsou jemňoučký, ale zároveň stylový. A vypadají pěkně. Můžete je buď to mít takhle dolů spadlý, anebo právě nahoru otočený jako placku takhle na uchu. Jsou romantický, něžný, jemný, doporučuju. Tak, potom už vidíte tady nahoře, to jsem si objednala tadyhle piercingový naušnice, který se právě dávají na ten vrchní boltec. Opět jsou to kamínkový naušnice. Já jsem si objednala dvoje, druhý mám tady v pytlíčku. Nic neuvidíte, ale opět vám to sem hodím. Tady to je trošičku drobnější, ale vypadají fakt krásně obě dvě. Tady máte přiblížený záběr. No a teďka ty trošičku větší a ty jsou boží. Vidíte, že je každá jiná. Mně se to strašně moc líbí, když ty naušnice vypadají každá jinak. Hodně trendy jsou letos nebo celkově ponožky, kdy je každá jiná, buď to úplně jiná, anebo tematicky stejné, ale každá jiná. To je slovní zásoba, omlouvám se, dneska mi to fakt hodně jde. Takže jsou obě dvě jiné. No. Asi vidíte, že jsou obě dvě jiné. Mně se to hrozně moc líbí, protože je to netradiční a fakt zajímavý. Já si ji tady teda kvůli vám píchnu do ucha. Přiznám se, že jsem ji ještě na uších neměla. Je to zvláštní, protože na to nejsem zvyklá. Ta druhá je teda udělaná podobným stylem, ale ty placičky jsou jinde a tak, protože asymetrie je někdy v našich životech docela důležitá a ačkoliv my se snažíme dělat všechno souměrný, pravidelný, stejný, tak nikdy nic není stejný. Takže vlastně proč ne? Mně se to moc líbí. No takže už si je teď nechám na uších, abych je trošku vynosila. Potom tady mám opět můj velmi oblíbený produkt a to je make-up. Já se ho vždycky jednou za 3 měsíce, za 4 měsíce objednám, protože ho mám fakt ráda a kombinuju ho občas s těma jinýma, co doma mám, podle toho, jestli je teplo nebo je zima, tím myslím podle toho, jaký mám odstín opálení pleti. Teďka koukám, že jsem si objednala 0,2, obyčejně si objednávám 0,3. Mně na mě nepřijde tmavit, naopak, tenhle bych řekla, že je docela světlej, ale hezky se vpije do pleti a nezanechává žádný čmouhy, je příjemný. No, super, jsem s ním spokojená, dávám určitě zase odkaz, můžete ho vyzkoušet. Je to docela malý balení, takže
je to fajn na vyzkoušení. Je v odstínu teda 0,2 a má SPF 15. Vím, že se některé z vás bojí toho objednávání kosmetiky z Číny, ale nevím, mně přijde, že kdyby to bylo tak strašně špatný, tak by to ani nemohli prodávat. A navíc, já teda nemám žádnou extra citlivou pleť, tak jsem s tím asi v pohodě, ale už jsem vyzkoušela i produkty na oči a tak a nikdy mě to nic nedělalo, naštěstí teda. Zároveň si myslím, že je to trošku možná strašák pro náš trh, protože tam dokáží ty věci udělat skvělý a za úplně jinou cenu než tady. Navíc třeba korejská kosmetika je naprosto vyhlášená a na AliExpressu prodávají originály, ne jakoby fejky, mají tam různý pleťový masky a tak, takže za mě fakt super, no. Já si nemůžu stěžovat a ten, kdo to poznal a má to taky tak, tak jedině dobře. Ten, kdo se toho bojí nebo třeba mu něco nesvědčilo a proto to nechce objednávat, tak to taky chápu samozřejmě. A aby těch úžasných věcí do vlasů nebylo málo, tak jsem si tam objednala ještě jednu věc, ale ta určitě nebude pro mě. Je to takováhle čelenka, mně se to moc líbí, ale já bych v tom prostě nechodila, takže jsem to objednala pro jednu známou a myslím si, že jí to bude skvěle slušet. Je to hezký, je to roztomilý, hezká barvička, hezký vzor, na hlavě to taky pěkně drží a kdybych byla víc odvázaná, tak bych to určitě ráda nosila, protože si myslím, že mě to docela jde, ale prostě ne, neunosila bych to. A jako poslední tady mám věc, která je taky naprosto super a mně se hodí, protože potřebuju mít takový hezký, jednoduchý věci do práce a pro materiály, který potřebuju sebou tahat. A objednala jsem si kabelku nebo tašku, která je plátěná, ale není obyčejná plátěná. Má tady i kapsičky, je dokonce na zip uvnitř, což je úplně skvělý, protože to se moc nevidí. Já mám plátěnou tašku úplně obyčejnou doma taky, ale tu skoro nenosím. Tady ta mě přijde fakt vychytaná, navíc má i popruh, což já miluju. Miluju crossbody kabelky, takže takovouhle pěknou, stylovou, celkem i velkou tašku plátěnou jsem si tam objednala a jsem za ní teda taky moc ráda. A to už bude pro tady to video úplně všechno. Děkuji vám, že jste se dívali a až mi přijdou další věci, tak určitě můžete očekávat další část AliExpress haulu, ale tentokrát jsem objednávala i některé vánoční dárky, takže to třeba natočím a uvidíte to až po Vánocích, aby ti dotyční neviděli, teda, že to dostanou. Tak jo, mějte se moc hezky a já se s vámi budu těšit zase příště u dalšího videa. Ahoj!